Dobrý den u dalšího webináře projektu SIPO. Dneska se budeme zabývat formativním hodnocením v období online distanční výuky. A vítám Milana Kháse. Dobrý den, Milane. Dobrý den. Vy učíte na základní škole Staňkov a konkrétně učíte hudební výchovu a informační technologie. Stejně tak jste metodikem informačních a komunikačních technologií. Všimla jsem si na vašem webu a také blogu, který píšete, že se hodně zabýváte komunikací a se studenty navštěvujete také různé mezinárodní projekty. Zabýváte se celoživotním vzděláváním, prostě jste komunikačně asi dosti znalí. Na úvod, protože naším tématem je formativní hodnocení, by mě zajímalo, jak dlouho se jím zabýváte, co vás k tomu vlastně vedlo, vás osobně? Formativní hodnocení se zabývám zhruba 4. a 5. rok. A dostal jsem se k tomu díky projektu Pomáháme školám k úspěchu, ve kterém naše škola teď byla 5 let. A díky tomu jsem se dostal k lidem, kteří se formativnímu hodnocení velmi věnují. A velmi mi to posunulo, protože jsem hledal nějaké formy hodnocení pro můj předmět a nechtěl jsem se spokojit pouze se známkami a hledal jsem něco navíc. Známky jste úplně odstranil ze svého hodnocení, nebo tam pořád jsou? Ne, to je jeden takový mýtus, že formativní hodnocení znamená neznámkovat. Určitě se známkuje, ale vždycky je důležitý k té známce něco dodat, aby ta známka měla nějakou hodnotu pro toho žáka, aby to nebylo jenom číslo. A my bychom dneska několik mýtů právě chtěli vyvrátit, takže děkuji, že to je ten jeden z nich, který jste teď zmínil. Když se dostaneme do aktuální situace, předpokládám, že ti, kteří hojně a dobře využívají informační komunikační technologie, zároveň lépe zvládají formativní hodnocení. Je to tak? A v čem vlastně formativní hodnocení teď může pomáhat? Proč bychom teď ještě více měli formativní hodnocení řešit? Ono formativní hodnocení má samozřejmě několik strategií. Já myslím, že během toho dnešního webináře je zmíníme. Ale jednou z nich, a pro mě velmi zásadní, je, že formativní hodnocení přináší odpovědnost za to vzdělávání, za to učení na toho samotného žáka. A samozřejmě pokud ten žák je doma, tak při té distanční výuce si myslím, že to může být velký benefit, pokud žák je schopen si tu svoji výuku nějakým způsobem sám vést, sám připravit, sám ohodnotit. A důležitou metodou pro vás, kterou i zmiňujete a řešili jsme ji v naší přípravě, je právě zpětná vazba. Předpokládám, že při té online výuce je možná ještě důležitější než klasicky v té prezenční výuce. Určitě souhlasím a ta zpětná vazba by určitě měla být právě rychlá a popisná. A velmi častý problém byl, že učitelé zadali nějakou látku, nějaký úkol, ale těm žákům už se pak nedostalo žádné ohodnocení, žádná zpětná vazba a tím pár trošku ztrácelo smysl. Já si taky myslím, že ne všichni žáci nebo studenti mají stejný přístup k technologiím. Možná se doma i handrkují se starším nebo mladším sourozencem o jeden počítač a potom možná může být také trošku nefér ze strany učitele, když jednoznačně napíše 3 nebo 4 a nazdar, tady to máš. Zde možná právě formativní hodnocení může být přívětivější. Určitě. A pokud se právě propojí i s nějakým slovním hodnocením, tak může určitě přispět. Pojďme se teď podívat na taková základní pravidla nebo zásady, které se pojí k formativnímu hodnocení při distanční výuce. Předpokládám, že ta distanční výuka by neměla být vedena jako frontální útok, kdy pedagog 45 minut přednáší, žák kouká a potom vlastně nějakým způsobem nevíme, co si z té prezentace vzal, anebo jestli seděl úplně mimo a viděli jsme pouze jeho avatar na té obrazovce. Pojďme se teda podívat na to, co byste doporučil, jak k tomu přistoupit a úplně konkrétně. Frontální výuka tedy ne. Frontální výuka určitě má někdy smysl, ale určitě ne celých 45 minut. Určitě je fajn tu přednášku, když to tak nazvu, nějakým způsobem okořenit nějakou aktivitou, aby ti žáci do toho byli trošku vtaženi. Opravdu by to nemělo být jenom 45-minutová přednáška. Rozhodně i zadání by nemělo být ve smyslu. Otevřete si stránku 25, udělejte si poznámky a určitě bych občas ověřil, zdali ten žák u toho počítače opravdu sedí a není tam pouze jeho avatar na obrazovce tedy. A
jestli si mohu dovolit něco doporučit, tak ono někdy opravdu, někdy méně znamená opravdu více. Takže bych řekl, že učitel by měl trošku šetřit jak s množstvím aplikací, které používá při té online výuce. Stejně tak by měl asi šetřit i s množstvím látky, které hrne na ty děti, na ty žáky, s odkazy, z materiály. Určitě, jak už jsem hodněkrát zmiňoval, měl by dostávat časnou zpětnou vazbu popisnou. A důležité je, aby vlastně všechno, co děláme při té online výuce, vedlo nějakým způsobem ke splnění toho našeho stanoveného cíle té lekce. My se k aplikacím, které mohou pomáhat v rámci formativního hodnocení a teď za dané situace ještě určitě dostaneme. Vy jste pro nás připravil prezentaci, ale teď mě zajímá, jestli je podle vás důležitý jednotný způsob hodnocení žáků na škole v rámci školy. Ano, za mě si myslím, že určitě dobře, pokud by jednotný systém fungoval. Nicméně si myslím, že pokud se jedná o velkou školu, která je navíc v nějakém vývoji, v nějakém procesu, tak asi nelze úplně zaručit, že opravdu všech 50 pedagogů bude hodnotit stejným způsobem. Pro mě je velmi důležitý to, aby ten žák věděl, za co je hodnocený, a pokud se hodnotí tou známkou, tak aby věděl, za tu známku má. Aby ten žák věděl, co udělal správně, co umí, nebo naopak, kde by měl zabrat a kde by měl trošku přidat. A tomu si zase myslím, že není úplně důležité, aby byl jednotný systém hodnocení. Nicméně jsem přesvědčený o tom, že je důležité to, aby byl jednotný systém pro distribuci, publikování těch úloh a toho zadání. Protože opravdu se stávalo, když jsem pak jako viděl různě během té distanční výuky, že jedna škola publikovala úkoly přes někdo přes e-mail, druhý učitel přes WhatsApp, třetí přes Messenger. A pak bylo samozřejmě velmi, velmi složité pro ty rodiče, když doma měli třeba 2-3 děti ještě navíc, všechno stíhat a všechno sledovat. To říkáte velmi důležitou věc. My se právě té jednotné platformě také věnujeme. Už jsme se věnovali i v jarních webinářích a i nadále věnovat budeme, respektive i dalším doporučením, jak to zvládnout a udělat nejsnazší nejen pro pedagogy, ale také pro ty děti, žáky, studenty a jejich rodiče. Takže díky za to. A když se vrátím k těm známkám, mě to přeci jenom nedá. Když jsem byla studentka, třeba na gymnáziu, tak si pamatuju, že kolikrát se stalo, že jsem dostala, já nevím, 1- nebo 4+. A teď jsem si říkala, sakra, a kde je tam to plusko nebo to mínus? Tak mě se velmi líbí, že k tomu přistupujete takto a sama bych třeba i v té době ocenila nějakou formu formativního hodnocení, i když nemohu si stěžovat určitě na gymnázium, kde jsem byla, naopak velmi ráda vzpomínám. Takže to je prima a předpokládám, že vy máte nějakou dobrou pozitivní zpětnou vazbu od studentů, od žáků, promiňte, na základní škole. Líbí se jim to? Určitě, je tam určitě něco ano, pozitivního? Určitě ano. Vždycky je dobré vlastně s nimi diskutovat ten cíl toho zadání a ta kritéria a ideálně třeba je tvořit společně, aby opravdu ten žák věděl přesně, co si od něj chce. Protože velmi často se mi stalo, že mě to zadání bylo naprosto jasný, samozřejmě, ale když jsem se pak ptal dětí, tak vlastně děti nevěděli, co jsem tím myslel, co jsem vlastně chtěl. A nedávno jsme s kolegou udělali takový test mezi učiteli, že jsme rozdali pár výkresů a měli ho učitelé ohodnotit. Nic jsme jim tomu neřekli a jenom ho měli oznámkovat. A bylo zajímavé, že třeba jeden výkres dostal 1, 2, 3 a 4. Opravdu to bylo hrozně jako subjektivní. Až vlastně v případě, když jsme řekli jasná kritéria úspěšné práce, tak najednou to hodnocení vlastně dostalo úplně jiný směr. Takže to si myslím, že je strašně důležité, aby právě ta kritéria byla jasně daná a jasně komunikovaná s těmi studenty. I když ta výtvarná výchova je tady opravdu komplikovaná a velmi subjektivní, a také jsme měli jeden webinář. My jsme se teď dostali hodně k tomu, kde jsou výhody a co by se mělo dít v rámci formativního hodnocení, ale jsou tam i nějaká úskalí teď zase v naší situaci. Ne každý to může zvládnout. Asi těch metod, jak jsem pochopila, je opravdu spoustu v rámci těch 5 strategií. Jak se najednou zorientovat ve formativním hodnocení, pokud se do něj chci pustit a pokud nějak teď třeba chci být přívětivější k těm studentům či žákům. No, já asi když pomenu to úskalí nějakého technického problému, protože samozřejmě pokud se přihlašuje 25 dětí, tak se vždycky stane, že někomu nejde obraz, někomu nejde mikrofon. Tak když pomenu tohle úskalí,
tak asi největší úskalí online výuky vidím v tom, že což vlastně zároveň může být i výhodou pro někoho, ale pro takové ty prokrastinátory, jako jsem třeba já, tak když mají na jeden úkol celý týden, tak pro někoho může být velmi fajn, že si může opravdu stát, kdy chce, úkol si udělat, kdy chce, na všechno má dostatek času, kolik potřebuje. Na druhou stranu, pokud se to zase někdo nechá na poslední chvíli, tak pak třeba nemusí stíhat. Jo, takže ono, ta výhoda je zároveň nevýhodou v podstatě někdy. Tedy time management a práce s ním, to se určitě bude žákům i studentům hodit do budoucna. A něco dalšího, třeba kde si může teď pedagog nastudovat něco více o formativním hodnocení? Asi to není tak snadné, nebo co byste doporučil? Jak se do toho vrhnout? No, vrhnout určitě po hlavě, protože jinak to nejde. A jinak samozřejmě dneska existuje spousta literatury, spousta webinářů už bylo to uděláno na formativní hodnocení. A zajímavé je, že velmi často třeba slyšíme, no a to my už přece dávno děláme. To už dávno děláme, ale ono záleží, do jaké hloubky se to dělá. A musí to vnímat vlastně i ti žáci na tom svém učení. Nesmí to vnímat pouze ten učitel. A vy říkáte, že těch podkladů je hodně, těch obecných, anebo vůbec k té metodice, ale dostaňme se ještě přeci jenom do současné situace. Jak teď formativně hodnotit aspoň z části žáka prostřednictvím teda toho vzdáleného přístupu? Nemáte tam ještě něco úplně konkrétního, doporučení? Budou to ty aplikace, anebo... Já bych to asi zmínil už u těch aplikací. Tam si myslím, že to pak můžeme názorně ukázat a i vlastně vysvětlit a myslím si, že to pak bude mnohem snáze pochopení. A ono to není tak úplně pak, protože se pojďme podívat rovnou. Můžeme se přesunout k ním. Dobře. A já už se těším na konkrétní nástroje, které byste z vaší praxe doporučil pro formativní hodnocení v online distanční výuce. Za mě je totiž velmi důležitý, nebo důležitá jedna věc, aby ty aplikace byly nějakým způsobem kreativní, tvořivý. Aby to prostě nebyla jenom nějaká spojovačka, klikačka, kde si myslím, že těm žákům to tolik nepřinese. A tak jsem tady vybral pár takových aplikací, které používáme asi nejčastěji. A samozřejmě kromě Kahootu, který se používá asi, řekl bych, opravdu nejčastěji, a aplikace Quizzes, tak bych rád zmínil aplikaci Flipgrid, kdy učitel sbírá zpětnou vazbu pomocí videí. Takže já mohu pomocí videa zadat úkol a žáci na svém mobilním telefonu, notebooku, tabletu, iPadu, v podstatě kdekoliv, si nahrají video jako odpověď. Samozřejmě se tam rozvíjí spousta dalších dovedností, nejenom to psaní. Takže za mě jako Flipgrid výborná aplikace, jinak vpravo nahoře je QR kód, kdyby někdo z posluchačů chtěl, tak stačí pouze přečíst kód a ono vás to navede na tu stránku. Já jsem se vždycky ptala, možná hned v úvodu by to také mohlo zaznít, jestli všechny ty aplikace, které zmiňujete, jsou zdarma, volně ke stažení. Předpokládám, že to není nic extra náročného, abych se s takovou aplikací seznámila, stáhla si a naučila pracovat. Určitě. Já bych řekl, že ten princip je velmi podobný u všech těch aplikací a právě výhodou těch aplikací, které já tady mám vybrané pro nás, tak je právě to, že pracují v cloudu. To znamená, že se nemusí nějak instalovat, není problém s licencí, nestane se, že by prostě žák řekl, mě to nejde nainstalovat, nemám tam místo v počítači a tak dál. Je to opravdu, stačí opravdu otevřít prohlížeč webový, zadat správnou adresu a žák může pracovat. Nebo učitel může pracovat taky samozřejmě. A rovnou ještě vzpomenu na jarní období, protože některým těm aplikacím, které jste zmínil, konkrétně Kahoot nebo Quizzes, jsme se věnovali velmi detailně, takže určitě lze i dohledat v našem archivu a odkazy budou umístěné hypertextově také u tohoto videa. Tak pojďme na další tipy, na další možnosti. Další tip je třeba tvorba podcastu. Podcasty jsou trošku opomíjený, ale v podstatě jakýkoliv telefon dneska má záznamník a dítě může nahrát, nebo žák, student, může nahrát podcast. A když má o nějakém tématu třeba minutu hovořit, tak si myslím, že tomu tématu musí opravdu velmi rozumět, protože pokud by tomu nerozuměl, nemůže o tom prostě hovořit. Je to jednoduchý. Stejně jako třeba Kahoot,
Totiž původní nápad těch autorů nebyl to, že učitel bude o víkendu sedět u Kahootu a dělat Kahoot pro žáky, ale záměr je ten, že žáci vytváří ty testy v Kahootu pro ostatní žáky. A taky, aby žák vymyslel ten test, správný Kahoot, správnou hru, tak ten žák se musí rozumět. On tam musí zadat jednu správnou odpověď, 4, 3 nesprávné. Takže i tak se vlastně krásně žák učí. A podobně to funguje u těch podcastů. A samozřejmě třeba u jazyků je to úplně na snadě. Další jako mojí oblíbenou věcí jsou jazyky a komiksy. Tam si myslím, že do toho příběhu v komiksu vlastně může učitel dát jakékoliv téma, z jakéhokoliv období, z jakéhokoliv předmětu a zase to prostě tvořivý. Není to opravdu jenom něco zaškrtat, vyplnit a odeslat. Tedy kreativita a tvořivost na prvním místě, ale tam, kde bude zapojen student nebo žák, kde to nedostane takzvaně předložené na zlatém podnose. Přesně tak. Protože opravdu jsem přesvědčený o tom i ze zkušenosti, že tím se právě žák nejvíc učí, když něco tvoří něco nového. A poslední mojí aplikací, o které vždycky říkám, že pokud ji člověk pozná, tak už jeho život nebude nikdy jako dřív, je aplikace Google Classroom, Classroom Screen, omlouvám se, Classroom Screen, která zase se pouští pouze ve webovém prohlížeči a jsou tam na spodní liště nástroje pro vedení hodiny, pro vedení lekce, právě třeba i při formativním hodnocení. A lze to krásně použít bez jakékoliv instalace. Tak, to jsou asi za mě takový jako nejpoužívanější. Já jsem záměrně přeskočil právě, jak jste na to říkala, že jste se věnovali už hodně kvízy z Kahoot a tak, takže ty jsem tam nezmiňoval, protože myslím si, že ty už jsou hodně zmiňované. A zeptám se možná úplně konkrétně, jak vypadá váš takový týden, kolikrát vlastně hodnotíte, nebo možná měsíc, kolikrát hodnotíte formativně a jak často vlastně ty aplikace využívat, aby toho nebylo zase příliš? On jeden právě z důvodu, proč jsem se přiklonil k formativnímu hodnocení, byl ten, že když učím informatiku, mám hodinu týdně, ale vlastně všechny třídy u nás ve škole, tak mi během toho týdne proběhne zhruba 300 žáků pod rukama a nějak zodpovědně ohodnotit všechny práce není úplně v lidských silách. A mně se právě na tom formativním hodnocení líbí to, že do jisté míry, pokud se nastaví správná kritéria a cíle, tak do jisté míry je ten žák schopný tu svoji práci vyhodnotit sám. Jo? A tu zpětnou vazbu při mé výuce dostává žák právě přes Google Classroom, který my používáme vlastně i během klasické prezenční výuky. Takže může se zdát, že začít využívat formativní hodnocení je spousta práce navíc, protože se musím učit. Na druhou stranu, ale pokud tedy budu úspěšná a některé ty praktiky, techniky a metody si osvojím, tak ušetřím práci nejen sobě, ale především tedy budu dbát na tu reflexi cíle a na to, jestli jsem žáka opravdu něco naučila. Nejen jestli jsem odučila to penzum, které bych měla. Chápu to dobře. Přesně tak. Vy jste pro nás připravil ještě konkrétně informace ke Google Classroom, potom metodě 3M, tak pojďme prosím i k tomuto bodu. Já bych tady ještě si dovolil, než se vrhneme na Google Classroom, takové moje malé PR. Kdyby někoho zajímaly další aplikace na podporu formativního hodnocení, tak jsem jich zhruba asi 75. Jsem 75 zhruba vybral a vyzkoušel a jsou zveřejněny všechny tady na mém blogu. Takový užší výběr je potom v článku aplikace, které žáky baví. A je tam vždycky popis, k čemu jsou určený a k čemu se dají využít. Rovnou říkám, že nenajdete ty aplikace podle toho, jestli je na český jazyk, nebo na matematiku, nebo na druhý stupeň, nebo na první stupeň. Jsou to většinou prázdné aplikace a vždycky záleží na tom kantoru, na tom učiteli, jakým obsahem to naplní. A poslední odkaz tady je na audio a video ohledně formativního hodnocení. Takže jsou tady nějaké videoukázky, audioukázky a doporučená literatura. Je toho opravdu hodně, takže
když někdo by měl zájem, opravdu může začít. Mm-hmm. Díky za doporučení a pojďme zpátky ke Google Classroom a těm dalším metodám. Tak, ten Google Classroom my vlastně používáme u nás ve škole už několik let na informatice a od páté třídy vlastně každý žák. Tím pádem, pokud jsme začali učit distančně na jaře, tak to zase pro ty žáky nebyl takový problém, protože vlastně na to prostředí jsou v pohodě zvyklí a byli jsme zvyklí pracovat. Takže nám to hodně usnadnilo práci. A mně se na tom Google Classroom líbí to, že když jsem hledal nějakou aplikaci, která by mohla podpořit formativní hodnocení, tak vlastně v tom Google Classroom je nějakým způsobem dotčena každá z těch pěti strategií formativního hodnocení. Což jsou tady cíle, kritéria, slovní hodnocení, sebehodnocení a tak dále. Ale to si za chvilku ukážeme. Já nebudu tady říkat o tom, jak Google Classroom funguje, protože i o Google Classroomu je spousta už videů a webinářů. Ano, a je to také oblíbený nástroj pro vedení té distanční výuky. Ale spíš bych se tady zaměřil tedy přímo na ty konkrétní ukázky. Takže třeba tady v tom případě máme stanovený cíl hodiny, který má žák neustále před sebou a ví tedy, co se po něm žádá, zadání, plus nějaký přidaný text. Když otevřu, tady mám teda záměrně ten snímek rozmazaný kvůli GDPR, takže to není chyba prezentace, ale je to záměr. A mám tady vlastně seznam všech prací žákovských, jen k dispozici, vidím, kolik žáků mě odevzdalo práci, kolik jsem jich ohodnotil, kolik třeba ještě neodevzdalo. A když si na tu práci kliknu, tak můžu přímo v té aplikaci ohodnotit, okomentovat obrázek, text, prezentaci, vlastně v podstatě cokoliv. Pokud mám vytvořená kritéria, tak pouze označím to správné kritérium. Tím pádem se ten úkol i ohodnotí. Dám k tomu nějaké slovní hodnocení třeba ještě. A mám vlastně práci ohodnocenou. Tady bych jenom zmínil ještě moji oblíbenou techniku 3M, což je musí, měl by a může. Protože jsem se taky dost často zabýval nějakou diferenciací toho zadávání úkolů. Což ale pokud, jak říkám, máme hodinu týdně a je nás ve třídě 30, tak to nejde úplně na jednotlivce rozdrobit, tak jsem dala nějaký nástroj, který by mě pomohl tohle nějakým způsobem ošetřit. A právě ta metoda 3M mě přijde jako velmi účinná. Spočívá to v tom, že je tam musí, měl by a může. To musí znamená, že by to měl splnit vlastně každý žák. Je to takový ta hranice, přes kterou prostě to nejde. Je to víceméně výstup z RVP a měl by to splnit každý. To měl by, tak to už je spíše takové to, co by očekával ten kantor od toho žáka, že by bylo fajn, aby ten žák se naučil, aby ten žák uměl. No a to může, tak to už je takový ten úplně nejvyšší level a to je, když někdo je fakt hodně rychlý, tak si může k tomu dodat ještě něco navíc. A zatím se mi nestalo, že by někdo v té třídě se do jednoho z těch 3M nevešel. Dobrá, co nedokončené věty? Těm se dostaneme za chviličku u sebehodnocení. Tady vlastně ještě jenom ukážu v rychlosti, když se zase dává ta zpětná vazba písemná, takže ani to není problém v tom komentáři udělat. A tady jsou nedokončené věty. Zase, řešili jsme dlouhodobě sebehodnocení žáků, a když jsem s tím začínal, byl jsem v podstatě spokojený s tím, když mě žák napsal, už tomu vcelku rozumím, už to docela umím, už to docela chápu. Až pak později jsem si uvědomil, že vlastně to neřekne nic ani mě, ani žákovi, protože že něco docela chápe, může znamenat, že to vlastně vůbec nechápe. A hledal jsem způsoby, jakým stylem by to šlo vylepšit. A co se mě momentálně nejvíc asi líbí, tak jsou nedokončené věty.
Takže žákovi předepíšu začátek věty a on vlastně doplní zbytek. Tady v tom případě je to u šestáků a ty věty, ta věta nedokončená první zněla. Nejlehčí pro mě bylo, a oni doplnili co? A naučil jsem se. A já vlastně díky tomu velmi rychle zjistím, co ta třída uměla nejsnáz, nebo naopak, co se tím nejvíc naučili. A díky tomu, že to píše ten žák, tak vlastně musí o tom svém výsledku i přemýšlet a tím pádem vlastně přemýšlej o té své práci. A dokáže ji ohodnotit, dokáže zase říct, co by měl být ten další krok. Takže to jsou nedokončené věty, teď je velmi oblíbená věc. Mm-hmm. Exitka 3.2.1, ano. Za exitku 3.2.1 musím poděkovat Danovi Pražákovi, který to zmiňoval na jednom ze svých webinářů. A musím, že to používám jak mezi dětmi, tak mezi dospělými. A myslím si, že pokud kantor opravdu chce nějakou fakt podrobnější zpětnou vazbu z té hodiny nebo z nějakého setkání, tak ta exitka 3.2.1 mě dává naprostý smysl. Protože žák vlastně musí napsat na konci hodiny, proto exitka, jakože odchází z té hodiny, tři věci, které se dnes dozvěděl. Pokud napíše jednu nebo žádnou, tak je to samozřejmě i zpětná vazba ke mně jako k učiteli, že ta hodina asi neproběhla úplně, jak bych chtěl. A pokud napíše tři věci, nebo někdo dokonce píše víc věcí, tak je to samozřejmě taky jako skvělý. A ta dvojka znamená, aby napsal dvě věci, které ti přišly zajímavé. Je bezva samozřejmě, pokud ty dvě věci taky napíšou. A poslední je nezodpovězená otázka, s níž dnes odcházíš. Takže on vlastně musí zreflektovat celou tu hodinu, co by třeba ještě zajímalo, a krásně se na to dá navázat právě ta další lekce třeba. Takže tenhle způsob se mi moc líbí. To zaujalo i mě a věřím, že v některých seminářích, které třeba sama realizuju, lektoruju, takže to mohu také využít někdy, anebo i sama pro sebe, když se něco učím. Takže určitě díky. Jeden ze studijních pramenů by určitě mohl být váš blog, když se pedagogové budou chtít dozvědět něco více, náměty a řekněme i rychlokurs ohledně formativního hodnocení. Doporučte nám ještě nějaké další možnosti nebo projekty, strategické třeba i záměry, jak se tedy formativnímu hodnocení začít věnovat, na co kouknout. Tak samozřejmě, pokud bychom měli oslovat učitele tady v okolí Staňkova a Doma Žická Plzeňska, tak mohu nabídnout Centrum kolegiální podpory, které vždycky jednou za měsíc probíhá u nás na základní škole ve Staňkově a kam samozřejmě může přijet kdokoliv z okolí. To myslím, že byl dobrý start. Pak samozřejmě určitě doporučím web formativně.cz. Určitě sociální sítě, facebooková skupina Učitelé Plus, nebo ta určitá, ten zas takhle, taky určitě se dozví spousta zajímavých věcí. A nesmím zapomenout na edukační laboratoř, který pořádají kurzy pravidelně k formativnímu hodnocení a právě vydávají i knihu od Dylana Williama Zavádění formativního hodnocení, která se právě věnuje tomu zavedení do škol úplně od začátku. Jsou tam ty strategie všechny vysvětlené, jsou tam materiály k vytištění a vlastně i hned se dají použít. A já možná doplním i projekt SIPO, protože my jsme se i formativnímu hodnocení už věnovali, a to na jaře, a to s panem Maněnou a lektorem a panem Dlabolou. Takže je to delší webinář, ale má krásných, tuším, 10 000 zhlédnutí, což je unikát a rozhodně tedy i třeba pro pedagogy, kteří jej neviděli, za zhlédnutí stojí. Jestli bychom prosím na závěr ještě mohli to téma shrnout, tak co byste doporučil někomu, učiteli, řediteli, který chce teď aktuálně do výuky, do online výuky formativní hodnocení nějakým způsobem začlenit, zaimplementovat? Tak jak na to a možná na co si tak jako nejvíc asi dát pozor? Opravdu stručně pojďte shrnout to, co zaznělo, jestli mohu požádat. Mm-hmm. Za mě bych asi doporučil to, že podle mého není úplně důležitý, aby škola začala nebo učitel začal i hned používat všechny strategie, všechno úplně pohromadě, ale může se vytáhnout to, co ho zaujalo, co by ho tom bavilo,
co mu přijde smysluplný a začít třeba tříbarevným testem jenom. Nebo nějakou strategii zase jinou, ale fakt po malých kruhcích. Nemyslím si, že je opravdu nutný se do toho vrhnout úplně po hlavě a hned od pondělka se věnovat všem 5 strategiím. Ono to není ani možný hlavně. Mm-hmm. Takže méně, někdy určitě více. A třeba i doprovod té známky slovním komentářem anebo podcastem může být fajn, je to tak? Přesně tak. Dobře. Náměty na ty webináře, které jsme zmiňovali, určitě naleznete na odkazech pod tímto videem. Vy jste byl tak laskav, že nám dáte k dispozici také prezentaci, kterou jste připravil, takže tam jsou ty kódy, můžeme určitě se k ní vrátit všichni a ještě se znovu inspirovat. Stejně tak na vašem blogu a nebo webu formativně.cz. Pevně věřím, že formativní hodnocení není ani v rámci projektu SIPO a činnosti Národního pedagogického institutu tím tématem, které by bylo do budoucna opomíjeno. Naopak se mu budeme věnovat, protože vidíme zájem vás, pedagogů i ředitelů. Takže díky, že jste dnes s námi byl, že jste nám osvětlil vaše přístupy, vaše metody, vaše zkušenosti za posledních asi 5 let, kdy se formativnímu hodnocení věnujete. A já vám přeju hodně úspěchů v té vaší činnosti. Je vidět nadšení úspěchů zároveň v těch mezinárodních soutěžích a také při vzdělávání dalších pedagogů. Takže díky moc a ať se vám daří. Já moc děkuji za možnost se tady o to s vámi podělit a mějte se moc hezky. Na viděnou. Naschledanou.